Ahoj, jmenuji se Mike a vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Hele, máme tady budáčka, ale pozor, až to uvidíte, až to zbystříte, až se na to celý podíváte, tak podle výsledků nám prostě vypadne čelist odkaďkoliv, ať máte kdekoliv narvanou, tak vypadne čelist. No, a já jsem si říkal na jednu stranu, že dlouho, ale opravdu dlouho, tady nebyla žádná soutěž. Takže já vám jenom rychle v kostce řeknu, o co se bude hrát. A úplně na konci videa vám řeknu různý pravidla a věci k tomu, co a jak. Bude se hrát o tyto herní sluchátka, takže myslím, že cena je docela jako prima. Může se zúčastnit každý, jak už video pro člen, nebo respektive člověk, který tady má členství. Teď bude mít samozřejmě nějakou výhodu a člověk, i který tady členství nemá. Poběží to týden, ale k tomu si všechno řekneme teda na konci videa. OK, my se teďka jdeme samozřejmě podívat na toho budáčka. Nejsme úplně v příznivém matchmaking, když se podíváte, nějaká ta desítka, devítečka, není teda artinka, což je jako fajn. Burák v určitým pozici samozřejmě může hrát i jako spotter, jo? Takže vidíte, že tady ta pozice samozřejmě, a Fred tam samozřejmě číhá, když si tady vystřelíme, tak je jasný, že se jako spotnem. Dobře, Fred si teda nechal nakouřit obě dvě, což nám vyhovuje, jako proč ne. Tak tady je to celkově jako solidně nepříjemný, dostáváme slušný bokake. No, obě dvě pročeta. Pardon, jenom jedno pročeto, OK, pardon, vidím jenom ta 46, která se nejdřív asi jako samozřejmě rozbila to tu zábranu tam a pak nám ji teda začala sázet, což je samozřejmě velice, velice nepříjemný. My na tom středu zatím operujeme tak nějak sami, když se podíváte, po druhé straně máme teda jako Badgera, ale vidíš, že koukám jako za nás, jakože hele kluci, jako vy tam nevidíte nebo co, vy mu nemůžete vyprášit kožich, já ho tady spotuju a on tady prostě furt žije s celýma svýma hápkama, to prostě úplně jako nechceš, že jo. Tak, hele, pojď, jaj, výborně, jeden ksichtích, možná dost, ne, nice, skvěle. Skvěle jsme mu tam poslali, sice ne úplně jako naší tu největší damáž, co jsme mohli dát, samozřejmě alfička 360, ale viděli jsme, že jsme ho podělili 313 a 285, samozřejmě žádná hitparáda není, ale tak jako OK. Tak, tam samozřejmě 30, jakože hele, halo, tady jsem, tady, koukej sem, ať začni tady něco fotit. Tak, dobrý, bohužel jedna nevyšla, zkusíme ještě druhou, a 429, dobrý, OK, na to, že teda Fred teda zajížděl, tak ještě dostal, no, konečně se někdo za námi pochlapil. A Fréra zrecikoval, takže vidíte, že tam psal finally, jakože prostě konečně to tady jako potřebuješ. No, bylo tady někde ještě jedno pročeto, byl tady šár, že jo, bylo tady pročeto 65, takže s tímhle vším jako musíme tady kalkulovat, ale zároveň nás samozřejmě svrbí prsí tamhle do boku té E75-ky. Hezky pěkně, pojď ještě jednu. Krásná práce, 369 a 353. To je dobrý, to jsou jako velice krásné čísla, které tam prostě padají. Ale pozor, pro mě to 46 na pravý straně, tamhle za náma, až teď jsme si všimli, že tam frajer prostě jako zobe našeho Badgera samozřejmě do kaďáku. Tož prostě není úplně dobrý. Zároveň teda kontrolujeme, vidíme, že 75 zela trošku níž, takže co teďka? Otázka, že jo, jet si zkusit farmit tu E75, anebo vidíme teda i vzora 55, ale jsme moc malinký na to, aby jsme tam na něj viděli. Tak pojď. Jo, ještě kousíček, no a tady samozřejmě ho poškádli, ty vole, necelý 3 kilíčka. Ach jo, škoda, ne, ta druhá rána 325 nebyla nic moc. Hele, furt je to ale samozřejmě damage, takže o tom žádná. Naštěstí teda, oni se tam vypořádali napravo s tím projetem, který tam bylo teda samozřejmě neskutečně drzký. E75 si tam našla nějakou skulinku, kam se samozřejmě schovat, ale my tady máme záluk samozřejmě na to, nice, skvělá prácička, tady pro nám, že jasně, přes to přední kolečko jsme ho tam pěkně nabůstili. Zatím 3700 damážos, nějak operujeme furt na tom středu. A asi v tuhletu chvíli pro nás ta nejlepší možná jako varianta, právě jako kde tady jakoby oxidovat a samozřejmě znepříjemňovat život soupeřům. Tak samozřejmě tamhle zkoušíme, jestli by nám to někdo nadbliknul, že bychom tam na to mohli mít nějakou tu ránu. Tak kontrola situace. Pojď. Kde pak tě máme, kamaráde? Kde pak tě máme? Ono je vlastně i... Já nevím, jestli něco mají tady u nich na tom balkónku. Podle minimapy tam nebylo nic spotnutýho. Takže těžko říct.
Co ještě nesvítilo? Akorát ta italská svinuša a grilliáž nesvítil. Ty samozřejmě budou někde vzadu, to je jako pochopitelný. Hele, třicítka se standardem se rozhodli, že půjdou zaklepat na dvířka 75 a tady se zobrazuje, proč je to 65, proč se s tím šárem samozřejmě. A tím, že oni se budou fokusovat na ty naše, to znamená, že my tady máme krásnou ránu do bučku, jedna 402 helická práce, druhá už bohužel teda nám zajížděla, ale škoda, že jsme si o chvilku nepočkali, mohli jsme mít krásnou ránu samozřejmě ještě do zadku toho Progetta, nemůže kdo s tím letím samozřejmě může jako počítat, že jo. Škody. Ale počkej, on tam možná bude chtít ještě něco vymyslet. 30 dostala. Tak dáme to Progetto. Ale vidíte, snažíme se pomaličku, polehučku, ne, radši. Ale jako láká nás to, ne, že ne? Hele, pojď. Bohužel tahle rána nevyšla. A co ještě ta druhá, zkusíme. Ani ta druhá, ta byla krtkózní. Tak teďka dvě rány, které nám teda bohužel nevyšly. Mezi tím šár teda zbagroval toho bežera. 6-6, na hápka plus minus stejný, boko, z hápek. Máme tam 3-4000 damage, což už teď je velice krásná práce, jo, v desítkách, to jako posem kam jdeš, jo, spotáž, asi nejspíš o toho Emila. Hele, jak se hraje krásně, co, když je to bez těch artinky, to je prostě pohodička, to je lanzámo na dušičce, že jo, tohle sto. Tohle Vlasta. Tak, proč je to? A který je furt fullový, no, potřebovali bychom ho trošičku samozřejmě zredukovat, opatrně s tím, vidím, že máme samozřejmě choutky, musím tady něco poslat. A zase opatrně vůči tomu Emilovi, že jo? Ne, to je blbý, já rychle samozřejmě jako zajet. Tak, tady přijíždí standard. Tak, podívejte se, kde máme naši E50-ku. Tady takhle krásně objel dozad právě na toho šára. Už se na něj teda spouští esebák, dostává tady ránu. Ale myslím, že oba dva by ho měli zrektit. Každopádně teda esebák, zatím teda neubíhají hápka šáru, ale tomu našemu esebákovi. A teď to vypadá, že třeba esebák si poradí, bohužel teda ten šár si poradí s esebákem, ale tady pěkně nakouřeno. To, co nedokázal udělat esebák, tak nám se teda povedlo mu tam jako poslat. 392 je samozřejmě hezká prácička. To je hezký. Teď by mě zajímalo, já si myslím, že ten šár, kamaráde, nabíjí. Já si myslím, že ten šár nabíjí. Znamená, nechcem to nějakým způsobem tady, ale pojď. Yes! Povedlo se, až se nám povede jedna rána do toho Progetta. Hledáme tam samozřejmě tu ránu, najíždí na ní E50. Co to Progetto? Necháváme stále tu jednu ránu, jenomže obávám se, jestli náhodou to Progetto právě jako nepřebije a nezrekne nás. E50 se netrefuje, jestli jsem viděl správně. A teď potřebujeme tu ránu. Pojď, aspoň jednu, kamaráde, aspoň jednu, bohužel jsme se spotli a to proč je toho teďka vypíná, no tak tohle pro nás absolutně nevypadá hezky, možná bych to jako zabalil a dal si přibíjet. Ne, že možná ještě jednu, hele počkej, syneme, krásně, do kebule jsme mu tam poslali. To já bych asi už popravdě řečeno, já bych o tuhle tu ránu určitě přišel, protože já bych se asi otočil a dal si hned přebíjení. Hele, necelých 5500 damage, 2 kilíčky, zatím krásná práce, sice prohráváme o dva stroje. A hápka mezi námi už se tady dost prohloubily teda, jo. Naštěstí Gčko se poradilo s tím vzorem 114. To jsme potřebovali. A teď co my tady vytvoříme? Hele, 28. Vím, že já bych se bál toho Progetta, no. Já bych se ho opravdu bál, kde nás v tuto chvíli jako překvapí. A ve výsledku my v něj tu jednu ráno vydržíme, že jo. Jenomže on už přijde nabitej a to už jako prostě není košer. Když bychom ho teoreticky, pak bychom se museli hodně spolehnout na to naše dělíčko a na tu alfičku. Tak, co ten standard tady? Standard nám přijel, vidíte, že na úplně druhé straně G-Sort to tam tlačí po té B-čkový lejně. My stále teda očekáváme, že by to, proč je to mohlo tady přijet vodou, kde bychom ho mohli odchytnout. Že ta E75 prostě tam furt setrvává, že? To je fakt hodně komický. No ale... samozřejmě choutky jsou, já neříkám, že ne, a pro jistotu vidíte, že se teda radši vzdáváme nějaké jako možnosti, kdy můžeme dostat samozřejmě, nebo dát damage, ale tohle znám, někam čumíš a pak už si ty ničeho narazíš. Ale jdeme spíš asi na jistotku to vypadá, počkat, jestli oni neudělají chybu, nebo na někoho nenajedou a my ho právě tím budeme moct samozřejmě vyfotit.
Tak, standard. No hele, proč je to tamhle? No a teď to, proč je to tam bude sypat našeho standarda, no to bylo asi jasný. 28 nahoře, pozor, jenomže on je v blbý pozici a v tuhle chvíli nám umírá teda i Tiger 2. Ale ta 28, pojď. A nádherně, PZ to se o něj postaralo. Dále jim nesítil ten grill, ale kde může stát, jo? Na B9, někde v těch pozicích. Jo, to je taková ta asi jako klasika, kde eventuálně může stát, nebo potom někde u té báze, ale typoval bych asi na tý, na tý Bčkový lajně. A dobrý je, že nám ještě, že, ale. No, buček, 318, pojď, nice, skvělá práce, celkově teda za 700. Potřebovali jsme ho samozřejmě podrbat takhle na bůčku, to je jako důležitý. Ale přes 6000 damage, to už je jako nádherná práce, kamarádi, nádherná práce. Tak, čekáme, Emilio se tamhle rozjíždí, ale teoreticky bychom ho tam mohli někde pošlat nějakou naši linku. Jasný, krásná práce, Fred se teda zastavuje, máme čas to nechat dotáhnout, sice jsme se spotli, teďka se schovat, ale poslali jsme v obě dvě a to je důležitý. PZ to se tady pomaličku rozjíždí. By mě zajímalo, jestli ta S75 je stále na stejné pozici. Byla naposled a výborně, PZ to se o to postaralo. Tak zkusíme pík a čumí tam ta S75. Dokonce kamaráde bokem, pojď, ty to musí vyjít. Máš čas to tak dotáhnout, stojí tam je kolo za 360. Stačí se to Progetta, posíláme Progettu na cestu a krásně, že 374 do toho boku toho Progetta. Hezky. Dobrá práce. Tak, ale, co tam máme? Co se nám tam zjevilo? Nahoře ten grilliáš. Dobrý den, pane. Tak, pan grill. Nice, hezká práce. Vidíte, že radši pro jistotu kontrolujeme tu S75. Velice chytrý. A nechám, nice. Luxusní záležitost tady. Kdo to teda úplně podělal na to, že se někde stál 13 minut. Pardon, 12, 13 minut. Tak to jako dostal slušně naklepáno, aniž by jako rozdal. Tak, tady bohužel teda PZ to schytává. A vypadá to, že to bylo i od toho Progetta. No, tady hledáme tu ránu. Tak, tohle by mohla být jistotka. Skvěle. Je to se spotem, je, že jsme teda zkušeli nakoukávat. Jestli bychom mohli vidět někde to italský TDčko. Teď bych se možná i jako nebal. Nice, hezky mu to poslal. Fred mu tam bude chtít jít asi jako naproti. Ale my bychom to mohli teoreticky sinout. Kde vyjíždíš, kamaráde? Tam nemůžeš vyjet, ne? Tam je to taky jako blbý. Nebo strmý, na to bys musel mít rychlost a to tenhle ten Ital určitě nemá. Poslední dvě minutky ohlášený. Máme tam, kamaráde, 8400 damážost a 3 killy. V desítkový hře nádherná prácička. Tak, kluk tady samozřejmě nějakým způsobem pase. Ten už nevodě, to víme, ten už nevodě. Rád by mě zajímalo, kde je Italianos? Jaj! A tak samozřejmě už nám zajížděl, takže to už bylo taky to buď a nebo. Hele, ale Fred to zatahuje. To znamená, že my bychom mohli přebít a postoupit trošičku na pozici, ale počkej, vlítnul tam Scorpion G na toho Italianos a postaral se o to krásně. Tak. Protože to si myslím, že bude mrskat někam ke svý bázi. Ten překvapil by mě teda, kdyby byl tady na tom středu, ale řekl bych, že to jako bude chtít zatáhnout úplně. Dobrý je, že my tak nějak ještě vydržíme a my ho máme na ten klip, což je super. Tak, tady jsme si ho ještě naspotili, ale myslím, že to bude... Nebylo to obou straně, tak pěkná prázička. Poslední minutka, která nám tady začíná odbíjet. 660, dámy a pánové, 660. Což jako není nereálně, jako není. Musíme ho jako obět. Musíme jako překvapení, jako... Což by bylo úplně nejideálnější, než by se otočil, tak na, ale teď nás nesmí podělat dělíčko, nesmí. Víle pravdy, pojď. Je tady, to je samozřejmě spotáž. Zaklikáváme pravý tlačítko, jednu asi nejspíš dostaneme, ale do toho bučku pojď a je to tam! Přes 9000 damážos, 4 kilíčky. Řekl bych, že naprosto precizní záležitost a ovládnutí mapy, naprostý přehled, kde kdo je. Na začátku jsme bojovali teda o pomoc, že jo, ty třicítky tam za náma, když jsme na začátku dostali naklepáno. A pak bych řekl, že jsme to měli ve vlastních rukou.
OK, hele, my se jdeme podívat, jak tohle vypadá na papíře, plus, že na závěr vám teda řeknu, co bude důležitý k té soutěži. Má tam za to mečko, ale asi nikoho nepřekvapuje, za to, co tam Fair rozdal, je úctíhodný výkon. Nikolsova medaile, protože jsme čili 4 enemy stroje, prostě, které jsou o tier výš, což je samozřejmě minimálně o tier výš, což je samozřejmě super. A máme teda největší damážo. Suma sumárum teda 9060, což je úctíhodný výkon, prostě jako v desítkách. Badger, tady tam teda dostal jako naklepáno, ale vemte si, jak dlouho už byl ten Badger mrtvej a kolik vlastně jakože na druhé pozici z damage, což je to za vtipný. PZ to, který určitě jako pomohlo, já neříkám, že ne, a to Gčko, sice jako dočišťovalo práci, ale pomohlo nám tam i s tím projetem na začátku, takže super práce. U nich Emilio, 1950 jednička, překvápko, já tam to úplně nenávidím, ale jako překvápko. Tady to projeto, který samozřejmě se snažilo nějakým způsobem hrát, ale nakonec jsme si s ním poradili. No a jinak jejich tým tak jako vzdor 55-0? V skutku nepříjemné. 32, 27, 27, to je hezká statistika, určitě. Parádička, něco málo jako naspoceno, ale jako úplně zanedbatelné číslo. No a dostal slušně, jsme se samozřejmě po letišti projeli. No a jdeme ještě krásných do plusu 226 tisíc, samozřejmě s bonusama. No a z expoma to vypadá 10 700, což je velice krásná prácička, jako rozdal tam neuvěřitelnou damážost. No a já vám teďka jdu vysvětlit, čem bude spočívat ta naše soutěž. No a teď k samotné soutěži. Je to jednoduchý jako facka, tenhle ten princip už je tady brán několikrát a každý den, teďka od pondělí do pátku, dostanete jeden replay, jo? A samozřejmě všichni i členové. Přičemž replay pro všechny bude každý den, takže znamená pondělí, úterý, středa, čtvrtek a pátek, dostanete jedno písmeno. To znamená, že to slovo má 5 písmen. Pátek bude samozřejmě poslední slovíčko. Vy potom, já vám v pátek při tom posledním replay, tak vám pošlu takový link, kam vy potom napíšete to slovo, které jste za ten týden složili. Ty písmena samozřejmě budou přeházený, to je jako jasný, že jo? No a v neděli při večerním streamu si tady vylosujeme jednoho z vás, který právě získá tyhle ty herní sluchátka, které jsem ukazoval na začátku videa. No, takže aby tady byla i trošičku výhoda samozřejmě pro členy, tak členové k tomu slovu dostanou pár indicí ve svých komentovaných replayích pro členy. Ano, takže samozřejmě oni budou nacházet nějaký písmenka, ale zároveň budou mít trošičku navrh v tom, že k tomu slovu vždycky dostanou nějakou indici, kterou právě už třeba teďka, když na to koukáš třeba teďka v pondělí, tak teďka v pondělí už dostali první indici tomu písmu. To znamená, že někdo už to může uhodnout třeba jako v pátek, že? Teda v pondělí. Ale ten samotný odkaz, kam musíte potom napsat vaše správné slovo, tak dostanete v pátek všichni link pod vydaným replayem. Jo? Takže takhle to bude, no a v neděli si to samozřejmě vy to. Důležitý bude, že vy potom k tomu linku tak napíšete vlastně váš herní nick a váš účet tady na YouTube, jo? Jak se jmenujete. To bude vše, co tam budete potřebovat a samozřejmě je to správné slovo. No a v neděli si teda společně vylosujeme výherce o tyto sluchátka. OK, nezbývá mi nic jiného, než vám popřát hodně štěstí, no a budu se na vás těšit asi příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čego.